Tuto krajinu jsme na krátký okamžik našich životů zdědili po předcích a brzy ji odevzdáme potomkům. Je jako prastarý žaltář, jehož stránky byly neustále smazávány a znovu přepisovány. Pokusme se nahlédnout do odvrácené tváře krajiny, plné pradávných ozvěn i naléhavého šepotu stínů. Hledejme zašlé stopy poselství, mířící k nám z hlubin věku. První díl našeho cyklu jsme věnovali tajemným zjevením Bílé paní. Zosobňovala především vlídného ochranného ducha našich starobylých rodů. Mnohem více se však u nás vypráví o přízracích osob, které se za svého života neblaze svými skutky zapsaly jak do paměti lidí, tak i do atmosféry doby svého dávného působení. Zdá se, že v těchto případech je sama podstata posmrtného zjevování jakousi odplatou. Pověsti naznačují, že zloduch se dočká trestu, byť se tak stane až na onom světě. Jeho duše nenachází po smrti klid a jen v opravdu výjimečných případech bývá vysvobozena. Snad o žádném z tyranských feudálů u nás se nevypráví tolik příběhů strašidelného obsahu, jako o Wolfovi Maxmiliánovi Lamingenovi. Pán z Albenreutu, řečený Lomikar, se velice krutě zapsal do dějin boje chodů za stará práva. Z Trhanova učinil středisko rozsáhlého panství a tady mu museli chočtí zástupci nakonec slíbit poslušnost. Po plzeňské popravě odbojného vůdce Jana Sladkého se údajně naplnilo Kozinovo vyzvání Lomikara na boží soud do roka a do dne. Je historickým faktem, že Lamingen skutečně téměř přesně do roka po Kozinově smrti zemřel. Jeho náhlá a předpovězaná smrt brzy zavdala podnět k bájím, podle kterých se jeho duch zjevuje všude tam, kde za svého života pan Lamingen nejhůře chodům škodil. Nejvíce pověstí se soustřeďuje právě sem, do okolí Trhanovského zámku. Šumavskému podhůří vládne zasmušilé kouzlo. Pod legendami opředeným vrchem Čerchovem kdysi čeští králové usídlili kmen chodů jako svobodné strážce zemských hranic.
Lomikar by měl být pohřben tady v kryptě kostela svatého Martina v Klenčí pod Čerchovem. Tak tady někde v těchto místech by měla být ta hrobka, že, důstojný pane? Tady pod kobercem náhrobní kámen, který uzavírá vchod do krypty. Aha. A bylo to nějak ověřeno, že to je opravdu hrob pána z Lamingenu? Ta krypta byla otevřena po druhé světové válce. Ano. Asi v roce 1945. Naposled. A tehdy zjistilo, že vedle dalších těl je na kraji této hrobky uloženo i tělo pana z Lamingenu. Starý kostel klenečský byl v roce 1735 zbourán. A pravděpodobně tělo zemřelého pana z Lamingenu bylo přeneseno do nově zřízeného kostela, do nové hrobky. Ano. A on je uložen na kraji té hrobky. Ano. A vedle něho je celá řada zemřelých z rodu Stadionů, kteří koupili od Lamingenu Trhanovské panství. Ano. A dalo se, má nějaké znaky ještě na sobě, třeba zůstaly na něm nějaké šaty nebo něco? Pravděpodobně ty rakve jsou označeny, protože víme všechny jména. A zajímavá věc je, že Lamingen má zrzavou paruku na hlavě. Ta zůstala zachována. Tady je ten stup označen erbem, který je původním náhrobním kamenem toho hrobu, v kterém byl uložen. Ano. Každou noc se zvedá těžký kamenný příklop krypty Klenického kostela a vybíhá odtud Lamingerův přízrak v podobě divého psa s ohnivým jazykem. Žene se starou lipovou álejí až ke svému bývalému sídlu. Jakmile však skončí hodina duchů, vrací se do místa posledního odpočinku. Často se zjevoval zrovna zde, u vchodu do Trhanovského zámku. Odtud jeho duch projížděl alejí k osadě Novému Hamru, buď jako bezhlavý jezdec, nebo v ohnivém kočáře. Za bezměsíčních nocí tu země usíná neklidným spánkem a nad okolními lukami vzlínají těžké páry. Tehdy se u rybníka Mykosovce mezi Klenčím a Trhanovem Laminger prohání na bezhlavém koni. Lomikar se zjevuje v různých podobách. Tady o zámecké zahradě se například vypráví, že se zde zjevuje v podobě divokého zajíce. To ale není všechno. V Trhanovské áleji, když je úplné bezvětří, tak se najednou z ničeho nic koruny stromu rozšumí, přímo rozburácí. A to Lomikar oznamuje pozdnímu příchozímu svoji přítomnost. Jeho přízrak také někdy připomínal hořící otep slámy nebo letící sud, z něhož srší plameny. Strašidelná pověst vytrvale ulpívá i na vnitřku zámku, přestože byl později zcela přestavěn. Lomikarův přelud tiše prochází stemnělými komnatami patra právě těmi místy, kde kdysi žil. Mezi spoustou jiných pověrečných bájí jsou pověsti o strašícím Lomikarovi výjimečné. Nemají u nás obdobu. Jak množstvím různých proměn, tak i míst, na nich se zjevuje.
Přízraky původců zlých skutků nabývaly podle okolností nejrůznějších podob. V pověstech se setkáváme s bezhlavými nebo ohnivými postavami, se zjevy zakletými do divých zvířat, anebo s rostlými z různých částí do hrůzostrašných monster. Svoji přítomnost zjevení ohlašovalo nevysvětlitelnými zvuky, jimiž i občas odpovídalo na chování pozorovatele. Ono se toho povídá. Já jsem na kosti v podstatě 18 let a za tu dobu se to tolik nestalo, i když samozřejmě nějaké věci se staly. Třeba v létě, když mám otevřený okno, tak jsem slyšel, jak odbíjí půlnoc. Zpočátku jsem tomu nevěnoval pozornost, ale pak jsem zjistil, že tady v podstatě ve okolí nejsou žádné hodiny bicí, které by mohly být slyšet. Zjistil jsem si taky, posléze, když jsem se tomu věnoval, že v podstatě to odbíjí vždycky jenom 12 hodin. A další věc je ta, že to v létě, když existuje letní čas, že to odbíjí v astronomickou půlnoc. Jednou jsme tady byli na věži s nějakýma známýma a já vím, že Oldřich Felix z Lobkovic tady 1591 nechal udělat věžní hodiny se zvonkem, který odbíjel čas. Hodiny zmizely někde v minulém století a zbyl tady vlastně jenom ten zvonek, který ani navíc nemá srdce. A když jsme jednou takhle se tam byli s někým podívat, tak chtěli vědět, jak ten zvonek zní. Jo, takže jsme si vzali kus železa, zaťukali jsme na to a to byl přesně ten zvuk, který je vždycky slyšet zvenku. Existují však i úřední zápisy, jako je tato zpráva o zjevení v Jindřichově Hradci, která se ale netýká tamnější bílé paní. Mimo otázek kladených přízraků, které měly zjistit, zda se jedná o dobrého nebo zlého ducha, jsou k zápisu přiloženy i obrázky, názorně ukazující, jaká znamení po sobě zjevení zanechalo. Některá zjevení jsou spjata s historickými osobnostmi, o nichž už jejich současníci bájili, že pro svoji výlučnost a nepochopitelné praktiky byli ve spojení s temnými silami a pracovali ve službách ďábla. Pověsti přetrvaly, zatímco z krčinovské tvrze v Obděnicích zbyly jen ubohé trosky. Zde v tomto kostelíku ve vsi Obděnicích u Sedlčan je pohřben rožmberský regent a slavný budovatel jihočeských rybníků Jakub Krčín z Jirčan. Bylo o něm známo, že k dosažení svých cílů používá nevybíravých prostředků a zabýval se také alchymii. Není proto divu, že už za jeho života se rozšířila báje, že ho má ve své moci sám ďábel a proto je tak zlý. Po smrti se pod Obděnickou tvrzí začal zjevovat jeho přízrak zapřažený do pluhu a pobízený ďábly. V zimních nocích je možno slyšet pod vsí na zamrzlém rybníku, jak čerti orají led a jeden na druhého volá šlehni Krčína. Své alchymistické laboratorium měl Jakub Krčín právě zde, v této vodní tvrzi v Křepenicích. Bájí se, že mu ho pomohli vybudovat čerti za jednu jedinou noc. Tak i v těchto místech se mohl zjevovat přízrak dávného alchymisty. Není však spojitost mezi alchymií a těmito přízraky hlubší?
Ezoterní nauka vykládá tato zjevení jako mimořádné zhluky takzvaného astrálu. Říká tak jistému, smysly obvykle nepostižitelnému energetickému poli, které uchovává lidské pocity a dojmy ze zvláště vypjatých zážitků. Za zvláště příznivé podmínky pro zhmotnění přeludů jsou pokládány čas po půlnoci a při přibývající luně. O atmosféře takových míst se říká, že se tam buď kruté skutky opakují stále znovu v podobě přízračného dramatu, anebo že k podobným činům svádějí. V prostředí nabitém špatnou vibrací někteří zvláště citliví jedinci pociťují zvláštní, ničím nedefinovatelný neklid. Město Tachov, jehož měšťané se aktivně účastnili stavovského povstání proti Ferdinandovi II., bylo po bitvě na Bílé hoře postoupeno i se všemi okolními majetky panu Janovi Filipovi Husmanovi z Namedy, jednomu z císařských velitelů. Tehdy začalo období násilné protireformace a postupné germanizace do té doby národnostně smíšeného kraje. Tachovští se s tímto stavem nikdy zcela nesmířili a třenice s jejich novým dědičným pánem pokračovaly po celý jeho život. Na nápadném ostrohu v osadě Světce, nedaleko Tachova, na místě oddávna navštěvovaném poutníky a opředeném legendou, Husman založil pavlánský klášter Heiligen, z něhož dnes zůstaly jen přízračné zříceniny. Vzpomínka na rozepře s Husmanem zůstala natrvalo vrytá v paměti zdejšího lidu. O Husmanovi se vypráví, že jezdil po celém svém panství na koni a bezdůvodně trýznil své podané. Roku 1651 zemřel a byl pochován vedle své první ženy v rodinné hrobce pod zdejším kostelem. Brzy se tu začal zjevovat jeho přízrak v ohnivém kočáře, taženém 4 vraníky. Za každým jejich kopytem prý běžel malý černý pes. Pane Soukupe, jak vlastně došlo k tomu, že ten kostel je v takovém stavu, v jakém je? No, za císařských reforem, za Josefa II., když byli Pavláni tady odtud vyhnáni, tak kostel začal pomalu chátrat. Ano. Pak vyhořel a nikdo se o něj dále nestaral. A ostatky Husmanovi byly přeneseny kam? Pak toto panství koupil Windischkreuz a ostatky přenesl tamhle na horu, kde postavil hrobku a tam je uložil. Asi proto se tu vypráví, že Husmanův duch, který schlížel při opakovaném pohřbu z jednoho zámeckého okna na smutečný průvod, stále ještě nemůže nalézt pokoj. Takže to jsou tedy zbytky kaple svatého kříže, že? A co pozůstatky Husmanovi? Pozůstatky Husmanovi už tady nejsou. Kluci z učiliště hrobku otevřeli a z hrobu nebo z rakví už nám zůstaly jenom tyto cínové destičky. S lebkou dokonce si hráli fotbal.
Je proto jen a jen pouhou shodou okolností, že zmíněné učiliště, umístěné v areálu kláštera, brzy na to vyhořelo. Také v těchto místech lidé vydávali Husmanův přízrak, jak vchází do hrobky po boku s velikým černým psem. Podobné pověsti připomínají, že čas, který nám byl vyměřen na tomto světě, je třeba čestně a smysluplně prožít. Neboť i špatné vzpomínky budoucích generací jsou vlastně trestem svého druhu. Mimo prokazatelně historických osobností někde straší i bájné postavy. Tady na hradě Radyni u Plzně se objevuje hrozivý přízrak nazývaný Ušatý Raden, nebo chcete-li Radouš. Bývá pokládán za legendárního zakladatele tohoto hradu i města Plzně, navzdory tomu, že tento hrad založil Karel IV. Raden je mezi hrdiny českých pověstí zvláštním zjevem. Ačkoliv je bájným zakladatelem, bývá líčen jako nevzhledný, všemi opovrhovaný zeman s dlouhýma oslíma ušima a kančími zuby. Na Radyni se zjevuje jeho přízrak v pravé poledne a jezdí po hradbách s kolečkem plným kolomazy. Zabil tu kdysi svých 6 žen i s dětmi, které se mu podobaly. Jen 7. manželce se podařilo i s dítětem uprchnout. V Radenově roli cítíme zřetelný rozpor. Tento český modrovous není totiž jen sluneční hrdina. V jeho mýtu se mísí tma i světlo. Svými strašlivými skutky se podobá antickému bohovi Kronovi, Saturnovi, který neustále ničil i své vlastní výplody. Můžeme podobné pověsti popsat jen jako morální naučení. Nevyužívají alespoň některé z nich strašidelného děje především proto, že účinněji zasahuje lidské prožívání. Za krutým příběhem o Radenovi a jeho 7 ženách z dítky probleskuje nejen dávný obraz času s neustále uplývajícími dny týdne, ale také obraz 7 planetárních kovů, z nichž jedině zlato uniká ničivě rozkladné moci temného Saturna. Zkusme se na všechny tyto pověsti podívat ještě z jiné strany. Jejich postavy a dekorace jsou nasáklé černí, což je v tradiční symbolice právě barva boha Krona Saturna. Často se k černi druží také prvek ohně. Jako by nám tyto náznaky chtěli vždy znovu připomenout tajuplné, ale možné východisko proměny člověka. Po zlověstném sestupu do temnot hmoty i ducha, znázorněné vládou černého Saturnova havrana, nakonec povstává z popelů vnitřního ohně červený Fénix. Nesetkáváme se tak i za pověstmi, které jsou na první pohled jen strašidelnými moralitami, se zastřeným vyzváním na cestu duchovní transmutace. Tajemství není to, co lze skrýt, nýbrž to, čeho nelze odhalit. Tajemství samo se odhaluje jenom tenkrát, kdy má být odhaleno. A jenom tomu, komu má být odhaleno.